v Žirovnici, mamince se říkalo Jan Žurka, ale já jsem to jako holčička moc nevěděla, až ta naše sousedka, která neuměla moc česky, teprve se učila, v budem Rakušanka po válce si ji přivedl ten soused, tak ta to někde slyšela ve městě a nepochopila to jazykově, že to není správný jméno mojí maminky. Teda, a volala přes ten plod na mojí maminku, paní Janžurka. Já jsem se divila, co si to udělala z, jména mojí maminky. No a ona to takhle jako chytla v tom městečku a tak jsem se to poprvé dověděla. No a potom pak to zase různí novináři brali jako lichotku, že, že to každá herečka nemá takovýhle zkrácený přízvisko. Já jsem... Vůbec na to nejsem háklivá, jak jsem se na to velmi, velmi dávno zvykla. A mám tak jako jeden z mých kolegů, nebudu ho jmenovat, <laughs> říká pořád paní Ivo, paní Ivo, dobrý den, paní Ivo, a pak se sehnu, Janžurka, tam byla. <laughs> Vedle mě usiluje, kládá něco o mě. A pěkně Janžurka zasolí, takže takhle to je. Hmm. Postrádáte v dokumenty nějaký významný moment, který se měl stát a nestal? Mně napadá samozřejmě třeba festival v Cannes, cena pro nejlepší herečku, kterou jste mohla získat. Jak to tehdy bylo? Co se stalo nebo respektive nestalo? Abychom nepříliš prozrazovali děj filmu, ale stejně to jsou věci, které dříve i proběhly nějakým veřejným prostorem. Přesně je otázka, jak to bylo v Cannes. Proč? Ano, jak to bylo, jak to bylo, respektive nebylo v Cannes. Jak to bylo v Cannes. Ona Teodorka nedávno, nevím kde, připomínala, že jako vlastně jsem docela, docela zasloužená herečka, že jsem měla v kám vlastně tři filmy na festivalu. Nevěděla o, o Morgiáně, ale určitě tam byla Morgiána, protože si pamatuju, jak mě mrzelo, že nějaký kritik ten film odsoudil, nevím za co, za přílišnou stylizaci nebo za, nevím, Teď jsem nedávno točila pro Američany nějakou, eh, eh, nějakou nějaký, nějaký PR, že to budou vydávat na nějakým, tenhle ten film, na nějakým médiu, nevím jakým, já jsem si říkala, konečně jsem v Americe. <laughs> ale eh, hlavně tam byly petrové lampy a mm -hmm. já jsem tenkrát byla eh, v, asi v osmém měsíci se Sabinkou, ale říkala jsem, že kdyby mě tam pustili, jsou druzí, oni mě tam nechtěli pustit, jakože jsem politicky byla nespolehlivá, takže tam měla Mařenka Draho Koupilová za mě, která v tom filmu náhodou vůbec, jsem nehrála, ale já jsem nesměla. A pak jsem se dověděla, že, že říkal... Miloš Forman Jurajovi Hercovi, který tam byl samozřejmě v kán, režiséři se vždycky probíjo, tak mu říkal, že určitě dostanu cenu. Ještě než to prošlo. No, tak on už mi málem vzkazoval, ale nakonec to dostala americká herečka, neumím to jméno, jsem skáněla. A vysvětlení bylo od Miloše zase Jurajovi to, že museli dát američanům nějakou cenu a žádný z jejich filmů na to nevypadal tentokrát. Takže jedinou cenu mohli dát té hračce, tím jsem o ní jako přišla, ale takhle to je taková... Takhle to bylo skán. Takhle to bylo v <laughs> Takhle to proběhlo v Kán. Těch rolí, úžasných rolí, je nespočet. Jsou to, jsou to stovky rolí. Jak byste vybírali ty filmové a divadelní střípky, které v dokumentu jsou? Myslím, že to byla moc zajímavá práce, protože v tom... Ale těžká. Jste, ale určitě těžká. Myslím, že je to zase detailní příprava Teodory, která uh, samozřejmě všechny ty filmy znala, možná některý ani neznala do, dobře a vlastně jsme nakoukávali, nechali digitalizovat některé filmy, které existovaly jenom na pásu. Ale co se mi líbilo, že se rozhodli se střihačem pracovat s těma archivama, ne aby tam všechny důležité filmy byly, ale spíš aby filmy dovypravovaly vlastně to filmové jako vyprávění, že když je nějaká situace a týká se to témat nějakých, tak vlastně ty filmy, ukázky, které používáme, vlastně nesou v sobě to, to téma, která ta scéna vlastně rozehrává. Nevím, jestli to říkám srozumitelně, mm. ale není to, jako, a taky nepojmenováváme všechny titulkem, všechny vlastně aktivy, co je, co je, co za film, protože to si můžou samozřejmě dívat. A šťastné dny rámují Tak vlastně dokument. A jsou takový, ten, ten přesně tak, to je mm -hmm. takový jako průvodce celého dokumentu, který uh, je takový rámec, jak to vlastně Teodora mm -hmm. sama říká v tom, uh, v tom filmu. A není to zase, aby jsme ukázali jenom jako ukázky z té hry, ale vlastně to do to Přímo vlastně život paní Ivy i její myšlenky, které tam rozvíjí, tak vlastně se odráží i v těch slovech jako toho beketa. a vlastně se s tím pracuje podle mě velmi jako kreativně a jinak, než třeba je člověk zvyklý v těch televizních medailonech výdat. Někom... Já osobně hrozně ocenuju, že, v pohodě. že se teda zmocnila toho beketa. Na to někde v mý skříni to na ní vypadlo, nebo co? Když nejsem doma, tak oni se tam hledají. Tak, tak to, vypadlo na ní, ta, ta, kniha, ten sešit. Já jsem si to vytiskávala v takovém zmenšeném formátu. Jsem se to musela často opakovat. A ona se na toho autora tak nalepila, že, že jí, jí se to stalo skutečně liní toho, toho filmu mm -hmm. pomyslnou. Nějak zvlášť to jako nevykládá, ale vy, pochopila jsem, že ona se rozhodla, že tohle je důležitý text a že to je strašně příhodný pro mě i věk, věkově, jo. Ta, ta, ta postava tam se už chystá zemřít, brzo. <laughs> Já se musím přiznat, že když ona mě poručila, abych tam barví vlasy, abych četla toho Beketa u toho, já už jsem si připravila tak trochu v recesi a začala jsem to číst, že jsem ta, jsem ta stejná a přesto jsem jiná, než jsem bývala. Mě to najednou osobně, tak sevřelo srdce, tak jako se mě to dotklo, mojí bytosti a mojí existence na světě, teď se rozpláču. to nedělejte, já budu, já jsem chytlavá, já budu pak plakat. Takže jsem Jsou, se tak rozplakala na tu kameru, oni to stopli, já jsem pak říkala, to jste tam měli. <láčení> tak se mě to dotklo, hmm. to téma, takže ani teprve jsem pochopila, že ona nevím, jestli by to byla náhoda, ale ona je docela chytrá, že si to vybrala jako hrozně dobře, že to patří ke mně i momentálnímu mýmu věku a jak bych to řekla, stavu mysli. Když jsme se dotkli konečnosti, tak v dokumentu je zachycen pád velké těžké dekorace na vás na jevišti v roce 2002. Mě u toho absolutně zamrazilo, nebudu porozrazovat více detailů s ohledem na ten film. To mě zarazilo taky, že říkáte, že teď už se tomu smějete. To jde? <laughs> já jsem se tomu smála hned. To já vypadá, jsem... to hrůzo strašně. No, já sotva uh, uh, mohli, tak mi poslali kopii. Uh -huh. která se natáčeli, každý představení se natáčelo, aby se mohli kontrolovat, jak pracují ty profese. A tam to bylo dokonalý, jak to na mě padá, jak se vodnupuje ta, jak já ještě nic nevím. A když to buchlo pod tím zmižlím, tak já jsem dostala vždycky záchvat smíchu. Nevím, to je nějaký, Mož já o tom poduje. To přežila jsem to. Vždycky jste neměla zranění žádná? E, já měla takový jako něco v skrční páteří. Mm -hmm, ale a, já neměla ani odřeněno. Ale slavíte to jako znovu. Zrovna. Ano, to jsem, jsem zavázala, že 4. dubna budu slavit druhý narozeniny. A musím, na to mám inspeciente, aby mi to vždycky připomněl, protože jsem to dvakrát zapomněla. Vždycky se mi to vytrestalo. Jednou jsem si vlila do počítače pohár červeného vína za 5 minut 12. <laughs> A jednou na mě spadly vrata. Jsem pak do divadla jsem se sešitou hlavou hrát chůvu v Romeovi a ten Vašek Mláha, ten inspicient, který mi to připomíná laskavý, hmm. přišel za mnou a říká, Já ti to nechci říkat, ale dneska je výročí kulis. <laughs> <A měl laughs> hlavu. Tak takhle, to je to nádherná pověra. No, žádné obavy o té doby, když něco divně vrzne na jevišti? Jo, jo, Takový, ale ne, bych řekla, že bych utekla z toho jeviště. Ale hrála jsem třeba brzy potom ve hře, kde se zdvíhalo, ne, piano, klavír. Mm -hmm. Na třech lanech vyjížděl klavír nad nás a já jsem docházela přesně na místo pod ten klavír. Mm -hmm. Tak to bylo takový taková chvilka, kdy jsem si vždycky vzpomněla. No, já jsem před týdnem už sebou práskla při na jevišti. Dostala jsem nějaký tam čili jsme, točili jsme se, pak se Bavlinka Štorková ode mě oddělila. Já jsem se dostala do prudkého světla a chytla jsem takový brutový, prostě brutký. Já, já, se říkám, že to bylo, jak když mě zápasník sumo vyzvidne a praští se mnou zem. Tak jsem padla, bouchla jsem se hodně do hlavy, ale rychle jsem vyskočila. Mluvila jsem na Pavlínku, jako že jsem upadla v té roli. Jo. Jeden z mých návštěvníků tomu uvěřil. Ten <laughs> kamarád tam měl tam dceru a ta říkala, ne, tati, to opravdu nebylo. Já, já, já jsem kytice s vámi viděla a v me, to, co já jsem viděla, tam taky takhle nebylo. No hlavně, že se to zvládla zdravotně a, a, a se vším. Ty pády jsou opravdu jako ne, ne, nemoc, nemoc hezké většinou. Vy jste vedli diskuzi, co dokumentu ještě přidá na autentičnosti a co už třeba by bylo zahranou? Myslím, že jediná diskuze byla právě ohledně což nevím, jestli je to, co Jíbuška myslela ohledně jednoho dopisu, kdy vlastně tam vím, že proběhla diskuze, jako jestli ho tam vlastně mít nebo nemít, ale diskuzi jsme úplně nevedli a myslím, že to Téa vlastně sama si řekla mm -hmm. a na nich je kouzelných na obou, že jsou otevřený a že si umí dělat vlastně navzájem Jako sami ze sebe v tom dobrým, a to vlastně ne každý umí, ale dodává to ty autenticitě a přitom to podle mě za hranu nejde. Když uvidíme, co na to řeknou, samozřejmě diváci a je otázka. Člověk je pak jako, myslím si, že čeká ten oslavný dokument, někteří z nich určitě to tak budou mít. A přitom tady ten film je mnohem víc otevřený, vtipný, dojemný, někdy, někdy i kritický, ale vlastně to je to, co dělá. Ten film vlastně zajímal. Zaujal vás rozhovor a chcete slyšet víc? Jednoduché řešení. Staňte se našimi předplatiteli a puste si ho v plné délce na webu DVTV. A pokud to ještě neděláte, začněte nás odebírat. Žádná luxuska už vám neunikne.